Zůstaňme za sklem. Mezi světem postižených a zdravých lidí stojí skleněná zeď. Navzájem se přes ní vidíme, ale často si nerozumíme a nedokážeme spolu komunikovat. Za zvlášť pevnou zdí můžeme najít děti trpící autismem, které okolní svět nechápou, nerozumí náladám, pocitům a chování ostatních lidí. Podporou našeho projektu umožníte dětem s postižením naučit se komunikovat, rozumět a získávat potřebné životní dovednosti. Pomozte 50 dětí z naší školy nacházet cesty, kterými by se mohli zapojit do společnosti. Děkuji.